Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Czech. Moje jméno je Honza Březina a dnešní téma je přátelé Aljaška. Z Aljašky jsem se včera vrátil a protože mi občas někdo napíše, že je strašná škoda, že nedělám vlogy a že vůbec nenatáčím o tom, jak cestuju, tak bych tenhle díl chtěl zkusit udělat takový trošičku cestovatelský a budu strašně vděčný za nějakou zpětnou vazbu. Takže když mi napíšete dolů do diskuze, jestli to pro vás dává smysl, jestli byste chtěli slyšet jiný informace, nebo víc informací, nebo méně informací, nebo to třeba vůbec smysl nedává, za všechno budu vděčný. Takže přátelé, Aljaška to je přece jenom a, kus světa, který pro nás není úplně jako tradiční dovolenková destinace. A upřímně řečeno vyrazit na Aljašku vyžaduje trošičku víc přípravy než Egypt nebo Turecko. Tak to prosím vás je. Jo? A když chcete na Aljašku, tak tam musíte vyrazit v rozumnou roční dobu, protože pokud nejste eskimáci, tak vám asi minus 30 nebo minus 40 úplně nebude vyhovovat. Takže hlavní sezóna na Aljašce je někde od půlky června do půlky září. Pokud tam budete mimo tuhletu sezónu, tak samozřejmě Aljaška je krásná i v zimě ale musíte počítat s tím, že většina hotelů a služeb bude zavřená, protože prostě těch turistů je tam extrémně málo, nevyplatí se to, budete muset fungovat v těch teplotách, které tam jsou, budete se muset vyrovnat s množstvím sněhu, který tam je a tak dále. Takže ideální je opravdu tam vyrazit někdy mezi půlkou června a půlkou září. My jsme tam byli teď, což zná v druhé půlce července, Což znamená poměrně stabilní počasí na tamní poměry, znamená to medvědy, znamená to tažení lososů, takže medvědi v řekách, co chytají lososy a tak dále a tak dále, takže za mě jeden z nejlepších termínů. A pokud chcete na Aljašku, budete tam muset nějak doletět. Existují přímý lety z Mnichova, pokud se nepletu, nebo z Frankfurtu, a což jsme nevolili, protože jsou to lety, které jsou jenom nárazové a pokud se cokoliv pokazí, rozbije se letadlo, ztratí se vaše kufry nebo něco podobného, a tak ty prodlevy potom jsou v řádech dnů a strašně to komplikuje život. Takže my jsme nakonec letěli s Deltou a letěli jsme z Prahy přes Amsterdam a přes Minneapolis do Anchorage původně jsme měli letět přes New York, ale protože se právě letadlo z New Yorku rozbilo a mělo obrovský spoždění, tak jsme byli přeroutovaný deltou přes ten Amsterdam a přiletěli jsme na čas, což bylo super. Naše kufry nepřiletěly na čas, protože jsme měli extrémně krátký přestup v Minneapolis, kde jsme to stihli ani ne za půl hodinu, včetně imigračky, což bylo super. Takže tím, že tam lítá to letadlo několikrát denně, tak ty kufry nám dorazily asi s 6 hodinovým spožděním. Takže nás to jako nijak neomezovalo, to bylo dobrý. Prosím vás počítejte s tím, že v sezóně jsou letenky na Aljašku opravdu slušně drahý. A když je budete kupovat pozdě, tak vás klidně můžou stát 50 tisíc. Když je budete kupovat včas, tak budou stát kolem 30 tisíc. Když budete mít hodně velký štěstí, tak je koupíte ke 20 tisícům, ale to už musíte se jako hodně snažit a být hodně termínově flexibilní. Jo? Pokud byste chtěli, můžete zkusit najít letenky do Fairbanks, kde je taky poměrně velký mezinárodní letiště, ale moje zkušenost je taková, že ty letenky jsou většinou o trošičku dražší, takže záleží na tom, v kterém termínu a s jakou leteckou společností, ale Anchorage a Fairbanks jsou v zásadě dvě jediné rozumné letiště, kam se dá doletět nějakýma pravidelnýma linkama. A druhá věc, budete si potřebovat půjčit auta. A přestože na Aljašce takový ty nejznámější místa, co asi budete projíždět, už jsou dneska spojený normálníma asfaltkama, a rozhodně doporučuji, abyste měli terénní čtyřkolku. My jsme měli půjčenýho jednoho Dodge Rama, 15 stovku, velký pickup, kde jsme vozili všechny kufry a měli jsme Chevy Tahoe, taky čtyřkolku, takže to bylo jako strašně v pohodě. Protože pokud nemáte čtyřkolku, tak na takových těch nespevněných silnicích to, to auto je výrazně méně stabilní, jezdíte pomalejc. Jsou místa, kam se nedostanete a je to škoda, protože těch krásných míst, kam nevede asfaltka, je na Aljašce samozřejmě strašně moc. Takže jako čtyřkolku vřele doporučuji, Zase auto je potřeba rezervovat s dostatečným předstihem, protože ty kapacity jsou omezený a můžete snadno narazit na to, že, že auta nebudou, nebo že nebudou takový auta, který chcete, a nebo nebudou za takový peníze, který chcete. Takže na tohle pozor a rozhodně nešiďte pojištění, protože bez pojištění to úplně moc na Aljašce nejde. My jsme měli a, auta půjčený od herců a měli jsme tu nejlepší pojistku a byli jsme za to strašně vděční, protože jsme vraceli jedno auto s rozbitým čelním sklem. Chtěli jsme kamínek od protijedoucího auta. Obě dvě auta jsme vraceli poškrábaný, a u jednoho jsme měli naražené naražený kolo, což znamená vlastně ten disk, jako takový. A nikoho to nezajímalo, mávli rukou, ani se nescepisoval škodní protokol pro pojišťovnu, bylo to úplně v pohodě, takže rozumná pojistka se určitě vyplatí. A pak budete potřebovat nějaký ubytování, a moc se nedá spolehat na Airbnb, protože ta kapacita je strašně omezená. Jsou tam hezký kempy. my jsme dost často bydleli jako v chatkách v kempech, které byly komfortní, které byly příjemné. Bydleli jsme v nějakých hotelích, bydleli jsme v nějakých kabins, což jsou vlastně takové jako domy, který někdo pronajímá, ať už přes Hotels.com nebo, nebo, přes cokoliv jiného. což za mě bylo nejlepší ubytování. Třeba v Palmoru jsme bydleli v takovém velkém surubu, který měl asi 8 pokojů, měli jsme ho ve výsledku vlastně sami pro sebe, dělali jsme tam grilovačku, měli jsme tam obrovskou kuchyň, kde byla lednice naplněná od těch majitelů, abyste si ráno k snídaní udělali, co jste chtěli, bylo to úplně úžasný. Takže dá se vybrat, moc tam nejsou takový ty velký mezinárodní řetězce, což je dobře, takže to pátrání občas je trošičku náročnější. Ale zase, když budete bukovat s dostatečným předstihem, což prosím nás pro Aljašku dostatečný předstih je půl roku až rok, a tak si můžete vybrat v těch větších místech určitě ano. A kde my jsme byli? My jsme přiletěli do Anchorage, a jeli jsme dolů do Seawardu, což znamená na Kenai poloostrov. Byli jsme tam ještě v, ve vesnice, která se jmenuje Hope, kterou rozhodně můžu doporučit, ta je, ta je úplně vynikající. Pak jsme jeli nahoru do Palmeru, což je severně asi 80 km od Anchorage. Tam se mi strašně líbilo. Hatcher's Pass byl úplně úžasný, tam je jeden z největších zlatých dolů. A, a, obecně ta příroda tam byla strašně krásná. Pak jsme samozřejmě jeli do Národního parku Denali, který organizačně není z mýho pohledu úplně nejšťastnější, protože vlastně dovnitř do parku vás skoro nepustí, jenom na takový úplný začátek. Pak musíte jet autobusem, takovým jako rozvrklaným školním autobusem. My jsme měli jednu z těch nejdelších tras, což z nás strávili jsme 11 hodin v autobusu a neměli jsme úplně ideální počasí na krajinu, takže to bylo spíš o zvířátkách a jako jo, jsem rád, že jsme tam byli, ale upřímně žádný extra komfort to nebyl a nejlepší byl asi náš řidič, který byl z Portorika a byla s ním jako strašná sranda. Takže Denali jsme si úplně neužili, ale myslím si, že když už je člověk na Aljašce, tak by se do Denali měl podívat. A potom jsme jeli nahoru do Fairbanks a pak jsme jeli do Delta Junction. Z Delta Junction jsme se začali vracet dolů na jich a jeli jsme do McCarthy, což je nádherný národní park a, a vlastně historický městečko. Tam jsme bydleli v Mamamou hotelu, který je přes 100 let starý. Všechno je v původním stavu úplně nádherná záležitost. A potom jsme jeli do Valdézu a z Valdézu jsme se vraceli do Anchorage. Což znamená, nepouštěli jsme se do žádné velké divočiny. Přesto jsme najeli 3000 km a, a z pohledu celý Aljašky to bylo strašně málo a, a trvalo nám to 14 dní. Takže počítejte s tím, že jestli si chcete užít Aljašku, tak tam budete potřebovat jet na minimálně 2 týdny a kdyby to záleželo na mě, tak já bych tam byl klidně 4 nebo víc týdnů a určitě by tam bylo co dělat. Já jsem se pak s částí skupiny musel vrátit do Čech, protože tady mám nějaké povinnosti a zbytek skupiny letěl do King Salmonu a na Katmaji a potom tam dva dny fotili medvědy. Což už jsem viděl, přátelé, ty fotky a jsou absolutně famózní. To je zážitek, který každému doporučuju a já se budu na Aljašku v roce 2021 vracet a rozhodně si to nenechám ujít. Jo? Národní park Katmaj, medvědi, co lověj, lososy, co se vracejí řekou, to je prostě to je bomba, to je, to je úžasný. je to tam strašně hezky zorganizovaný. Což je typický pro celou Aljašku. Jo? Aljaška funguje v mnoha ohledech trošičku jinak, než jste zvyklí. Takže například nejčastější dopravní prostředek je hydroplán. U Anchorage, u mezinárodního letiště je hydroplánové letiště jedno z největších ve Spojených státech a možná na světě. A, a, a to, to hydroplánové letiště má skoro stejnou plochu jako to normální letiště. Ve Fairbanks to mají dokonce udělané, tak, že mezi těma dvouma runwayema, kde přistávají Airbusy a Boeingy je třetí runway na vodě a tam přistávají hydroplány. Jo, takže hydroplán nebo malý letadlo jsou velmi častý dopravní prostředky, takže třeba na tu Katma je to tak, že kolegové letěli z Anchorage do King Salmon malým letadlem, nějakým sábíkem. Tam už na ně čekali místní, převezli je do hydroplánu, hydroplánem je převezli do parku, a tam celý den fotili, večer je naložili, převezli je zpátky do King Salmonu, tam je odvezli do lože, a udělali jim večeři, ráno jim udělali snídaní a zase do hydroplánu znova na Medvědy a pak zpátky hydroplánem do King Salmonu a malým letadlem do Anchorage. Jo, a všechno tohle vám krásně zorganizují, všechno to šlape jako hodinky, je to super. Většina ubytování má nějakou svoji přistávací dráhu, což je posekaná tráva nebo něco podobného. Ahoj, což buď slavné jo. No, a mám tady návštěvu, přátelé. Tak, Konec v souvky sepsem. Takže a, dost často se někam přelítává, protože to ježdění po zemi je přece jenom zdlouhavý, že ty vzdálenosti jsou obrovský. A jsme digitální nomádi, takže třeba zajímavá zkušenost s internetem. Na Aljašce si bez problémů koupíte mobilní data od operátorů ATT, Verizon, to je jedno. Já jsem měl datový tarif v iPadu od ATT, takový ten Unlimited, který běžně používám ve Spojených státech. A ten unlimited tarif obsahuje 22 GB rychlých dat a, a, pak vám nějak zpomalej rychlost, tak musím říct, že jsem je na, za 14 dní na Aliašce dokázal vyčerpat těch 22 GB. Takže je vidět, že pokrytí skoro všude bylo, skoro všude bylo LTE a docela dobře to šlo. A to se bavíme o té civilizaci. Při těch přejezdech samotných už to bylo samozřejmě jako výrazně horší. A, a bylo zajímavé, že a, Americký internet jel velmi dobře, takže jsem bez problémů schlídnul několik dílů seriálu z Netflixu, ale když jsem se připravoval do Čech, tak to bylo výrazně pomalý. Bylo vidět, že ta linka do zahraničí je výrazně omezená. No a když se podíváme na hotelový Wi-Fi, tak vlastně všechny ubytování, kde jsme byli, měly nějaký Wi-Fi, včetně toho historického hotelu, kde nebyl mobilní signál, ale Wi-Fi tam měli. Na druhou stranu ty Wi-Fi byly absolutně tragický a byly tragický směrem do Spojených států a do Evropy byly ultra tragický, takže tam se skoro nedali vybrat e-maily a nebylo to opravdu dobrý. Takže počítejte s tím, že tohle to může být limitovaný. Jo? V každém městečku, který najdete, a bude super sámoška, která bude skvěle vybavená, ať to bude Cars, ať to bude Fred Meyer, to je jedno, takže jako není problém nakoupit zásoby. Paradoxně největší problém se zásobama, pokud budete bydlet v kempech a podobně, je to, že musíte ty potraviny bezpečně skladovat, aby vám to nevybrali medvědi. Takže uh, musíte na tohle dávat pozor a pokud někde máte ty cedulky, které vám říkají, pozor, tady jsou medvědi, tady jsou jiný zvířata a tak dále, chovejte se tak a tak, prosím vás, berte to vážně. Přece jenom Aljaška uh, skýtá víc takových těch přirozených nebezpečí, než střední Evropa, je potřeba se podle toho chovat uh, Aljaška jsou spojený státy, takže a priori se platí platebníma kartama. Na hotovost a američani obecně nejsou moc zvyklí. Nicméně, když budete na Aljašce, tak je potřeba nějakou hotovost mít sebou, protože jsou místa, kde je to velmi špatný s připojením k internetu a tudíž je to těžký s placením kartou. Takže úplně všude jsme kartou nezaplatili. Na druhou stranu, pokud tam funguje nějaký platební terminál, tak to bude většinou Square, takže vám funguje Apple Pay, fungují vám jakýkoliv karty a je to úplně super. Jo? Nejtěžší to s evropskými kartama je tradičně na benzínových pumpách, na Aljašce je to ultra problém, takže tam jsme jeli kompletně kešovka, protože to bylo, protože to bylo nejjednodušší. Mimochodem benzín na Aljašce něco mezi 3 dolarama až 3,50 dolary za galon, takže to není o nic dramaticky horší než v pevninských Spojených státech. V Kalifornii je benzín dražší, někde třeba v Texasu je levnější, ale není to nic, nic co by bylo dramatický. Tím se dostáváme k cenám na Aljašce, které jsou obecně vyšší. Takže je potřeba počítat, stejně tak, jako když jedete do Skandinávie nebo když jedete na Island, tak i na Aljašce, je stejně draho. Je tam podobně draho, jako třeba na Havaji, takže. Je to o nějakých 15 až 30 dražší než běžně ve Spojených státech, což znamená tak a, o trošku dražší než v Evropě. No. Záleží na tom, co budete chtít. Jo. Jako, a, třeba laté za 550 už mi připadalo dost drahý v některých místech a, a jiné věci, jako třeba benzín, byly poměrně levné nebo tak, jak byste očekávali. A, na Aljašce uvidíte spoustu zvířat což je super. My jsme kromě Katmaje měli poměrně málo štěstí na medvědy, a za to jsme viděli spoustu losů, viděli jsme spoustu bobrů, vider, tuleňů, různých jelenů, hodně orlů jsme viděli. Takže pokud pojedete na Aljašku, určitě si vemte s sebou pořádný teleobjektiv. Já jsem měl 200 mm teleobjektiv na crop faktoru a dost často jsem se říkal, že bych nějakou čtyřstovku nebo pětistovku opravdu užil. A pokud jste jako já krajináři převážně, tak si na Aljašce neuvěřitelně užijete, protože tundra, hory, jezera a podobně, to je neuvěřitelný. Pokud rádi dronujete, tak Aljaška je absolutní ráj, protože kromě nějakých letišť a vojenských základen můžete lítat skoro kdekoliv. Dokonce i ve state parcích můžete lítat. Pozor, ve federálních parcích se opravdu lítat nesmí a s těma pokutama to myslej hodně vážně, takže tam bych určitě neriskoval nějaký problémy. Ale třeba state parky jsou na Aljašce v pohodě, na rozdíl třeba od Kalifornie, kde se ve state parcích vůbec lítat nesmí. Takže v tomhle je Aljaška jako velmi vstřícná a velmi v pohodová. Největším problémem paradoxně je samozřejmě počasí, protože přesto jsme tam byli v půlce července, tak poměrně dost foukalo, s tím musíte počítat, teploty byly tak mezi 10 a 20 stupněma podle toho, jak se zadařilo a občas mrholilo nebo pršelo, což třeba dronům taky nedělá úplně dobře. Takže když se rozumně oblíknete, tak určitě si zafotíte, určitě si užijete to cestování, ať už jste fotografové nebo ne, ale je potřeba počítat s nějakýma limitama. Lidi na Aljašce jsou strašně fajn, jsou to američani a ať, ať, jsou to nativní, jakoby lokální obyvatele nebo lidi, kteří přišli, v na Aljašku hodně lidí přišlo z různých částí Spojených států, tak jsou v zásadě obecně jako v pohodě a jsou extrémně nápomocní. Takže toho se, toho se bát jako nemusíte, stejně tak jako jsme vůbec neměli problémy na imigračce. Ahoj, no, druhá návštěva, tak buď natáčen dlouhý video, nebo jdeš rychle domů. <laughs> Takže tohle se obecně bát nemusíte a vždycky vám někdo pomůže. Jenom se musíte chovat racionálně. Jo? Takže jsou velké vzdálenosti, tak si musíte dávat pozor, aby vám nedošel benzín, protože to není a, tak těžký. Jo? A nespoláhejte úplně na to, že vám navigace říká, že za 150 km bude benzínka, že ta benzínka může být zavřená nebo něco podobného. Takže je dobrý na tohle trošku myslet dopředu. Mít vždycky dostatek vody, mít vždycky dostatek jídla vždycky mít nějakou offline variantu navigování, protože se nedá spoléhat na mobilní signál, mít nějakou základní lékárničku, protože nikdy nevíte, kde na co narazíte a, a vlastně jako, jako opravdu poctivý město je jenom Anchorage, byť z pohledu Ameriky je to vlastně malo město, není to nic extra, nejsou tam žádný velký mrakodrapy v centru a podobně, ale najdete tam věci jako takový ty velký řetězce, byli jsme v Buffalo Wild Wings a podobně, jsou tam nějaký obchodní centra a podobně. A druhý největší město, pokud se neplatuje, je Fairbanks, což už je velikost kladná a pak už to jde jako rapidně dolů, takže třeba celý Valdez jsem oběhnul a bylo to ani ne kilometra půl. Sevart na jihu je taky maličkatej a podobně a podobně. A, dost často narazíte na to, že na mapě je něco napsaného, nějaký bod, nějak se jmenuje a když tam přijedete, tak je tam jeden jediný barák a ten je ještě neobydlený a tím to končí. Jo? Delta Junction, byla opravdu jako neuvěřitelná díra. Ještě horší díra byl ťok, tak ty konsekvence s Českou republikou jsou úžasný, že tam byla fakt špatná silnice, což mi připadalo u ťoka obzvláště vtipný. A, a tak dále, a tak dále. Takže pokud se budete chovat racionálně, tak si můžete Aljašku hodně užít a pokud se budete chovat neracionálně, tak se můžete dostat do seriózních problémů. Tak to funguje všude, kde není úplně jako jednoznačná civilizace. Takže přátelé, to je takový jako základní informace k Aljašce, co mě teď napadají. Přivezl jsem si takovýhle nádherný tričko, z kterého mám obrovskou radost. Přivezl jsem strašnou spoustu fotek, takže připravuju promítání fotek dole pod videem. Najdete odkaz, můžete se přihlásit, můžete se přijít podívat na fotky. A budu strašně vděčný, když mi dolů pod video napíšete. Jestli vám takovýhle videa dávají smysl, jestli byste stáli o to, abych vlogoval přímo z těch cest a co by takový vlogy teda z vašeho pohledu měly obsahovat, nebo jestli vám stačí spíš takovýhle sumární videa a, a, zase co přidat, co ubrat, jak to udělat dlouhý a tak dále. Jo? Každý podmět je pro mě zajímavý, protože strašně rád točím o technologiích a mám tady připraveno několik zajímavých produktů na recenze. Ale rád bych to občas odlehčil nějakým fotografickým nebo cestovatelským tématem a rád si od vás nechám poradit. Mějte se krásně a já se příště budu těšit na sklenu. Ahoj.